Tam opět u hry Crash Day, tentokrát, ale už ne u žádných samotných závodů. Rozjedem normální kariéru, normální prostě kariérový mod s názvem YouTube. A jdem rovnou do toho. Budeme úplně I still remember exactly how we started out back then. Basically it was all there. Cars, a workshop, garages, gas, ramps. Everything you needed to get into the racing business big. Když tak si to tam vraťte, stopněte si to a přečtěte si to, já už jsem to hrál, dohrál jsem si to. A teď to začnu natáčet, no. Auto žádný nemám, musím stejně od začátku jako předtím, to se nebojte. Zvuky písničky jsem stáhnul, to jo. Ale říkám, že zvuky auta, raket a všeho takového je trošku hlučný. Tak asi budu se čekat stumit. To se všechno musí stumit. In the Crash Day League, when an ignition key was turned, more cash burned up in a second than my wife can spend in a year. You know what I'm talking about. Give a woman a credit card, and before you know it, all your money's gone down the drain. You either keep that cash flowing steadily all the time, or you lose them. Women, family, friends, all of them. They don't want anything more to do with you. So you make damn sure you're never short of cash. That's what I did. And that was my job. And believe me, I was the best the bosses could get for the job. Jo, vyhráli jsme. Já si ještě půjdu do nastavení stáhnout zvuky efektů motoru a dubbingu. Já to stáhnu trošku takhle celkově. Nechtěl bych, aby třeba jako zvuk nebyl vůbec. To jako já tam ty písničky v pozadí třeba trošku chci a to jsem nechtěl. To jsem se netrefil. Pak jsem chtěl nic vlastně, už to očekl. Aby ty zvuky byly trošku stáhnutý, protože pak to tam hrozně křičelo a já bych třeba nebyl slyšet. No. Takže si dáme hned asi další závod, kaskaderská show, kousky, brusky. Tony and his crew were responsible for the organization of the garage and building the stunt elements. The shop was just a front.
In Tony's shop, we got the money back that we'd paid out previously. Tak. Já mám teda zatím jako, že úplně to první auto, který nemá nic, je nevytuněný, prostě... Jediný, co má, je prostě takovýhle policejní auto. Nic víc prostě nemám. Já si jsem ho ukradl, to fakt. Jako na tohle auto je to samozřejmě dobrý. Já jsem zvyklý, těch aut mám ve druhé kariéře, ty auta prostě jedou třeba 300 kg, tady to auto jde stopkou těžší. Už je právě takže. Tohle auto prostě nemá žádný pancíř, nemá žádný nový motor. Prostě úplná sériovka. Hej, to krom. Zasáhnutí loka. To bylo dobrý. To auto prostě nemá skoro žádnej tak. Tímhle autem potom musíme něco províst, vypadá fakt dobrý. Takhle se to dělá. Au. Oh, tak to bylo ústý. A já jsem se nepodíval, jak dlouho natáčím. Takže vydržte, já se jenom podívám. Když to bude 10 minut, tak si to ještě dáme. Ano, jsem... Zpátky, má to pod 10 minut, takže si dáme ještě jeden závod, což je Westernfield, kolový závod. Aha. No s mým autem nevím. Jestli bych to vyhrál, zastávka na věkově, časovka, no tak už to bych to rozhodně nevyhrál. At first, the idea with the DVDs didn't... Tak jdem do toho, no. Nemám žádný nový motor, nemám nic, takže pokud nevyhraju, zklamám. A do příště to ale zajedu. Jestli teďka nevyhraju, tak do příště budu hrát za kamerou teda. Vyhraju tohleto. Zkusím si samozřejmě nic nekoupit, no. Bo. A nevím, nebudem to teďka řešit, budu to řešit, jestli to potom.
ale to možná vyhraju. Hej, že by. Není to náhodou ta... Ne, je to ta trať. Jsem přesně nesnášel. No, to se dáme, jo. Chtěl bych tu prohrát. Protože hlavně nechci hrát za kamerou jako nějak takhle. Hlavně si ještě nechci kupovat, jo, na tak nechci si hned kupovat ten malý motor, to malý, nebo asi chtěl bych si hned koupit to velký. Patrně takhle krásný nájezd, tady, další, tady asi trošku nitro. Tady dobrý brzdy. Tady jsem měl špatný zkušenost, když jsem byl. A mám dobrý nástup. Ne. Akrát takhle bočet. Já zdohání stůl. Já si měl číte bodí. Teď jak poslouchám tu hudbu, tak není moc slyšet. Já jsem vyhrál. Což je dobrý, suprový. Už mám 19,5 tisíce prostě. Já si ten zvuk dám trošku. Jo, je to dobrý. Máme 19 tisíc, na to ještě nemáme, no, aha, koukám. Žádný brzdy tu nejsou. No, nevadí. Pak máme tu časovku. No, vypadá, že se si muset koupit to malý turbo, já bych to nějak dal. No, nevím, to uvidíme příště, takže prozatím se s náma loučím. Koukejte dál, uvidíme, co se stane příště. Dejte lajky, komentujte a to je asi všechno, takže se mějte a čau.